Šumava, domov mnoha zvířat i rostlin, který je v důsledku různých kalamit stále v procesu obnovy a změn. Nerad bych tam nechal botu. A my můžeme tyto změny sledovat pohledem průvodce Ladislava Mika v dokumentu Jak se rodí šumavský horský les. A jak vidíme, může tam být buď to trouchní vějící dřevo, kořínky rostlin, opadlé jehličí nebo stařina tráv. Ve čtvrtek, 15 minut po 7. večerní. Poznání Nanoe+.